Právě se nacházíme v logistickém centru potravinových bank v České republice, tady v Praze, a tady se dnes připravují balíčky pro lidi, kteří k nám utekli před válkou z Ukrajiny. Celkem tady nabalíme 6 000 balíčků, takže opravdu velká akce. Jedeme soboty, neděle, aby se potraviny dostaly co nejdřív k lidem, kteří to potřebují. Činnost potravinových bank je velmi široká. V celé České republice pomůžeme každý rok více než 300 tisícům lidí. Za loňský rok jsme rozdělili více než 20 milionů porcí jídla. A tato pomoc je opravdu navíc. To je něco, co podpořil AOM a z čeho vlastně pomůžeme lidem přímo z Ukrajiny, kteří prostě tady přečkají to období, kdy doufáme skončí válka a budou se moc vrátit domů.